Sedmý ročník Lednicko-Valtického hudebního festivalu vyvrcholil závěrečným gala koncertem v krásných jízdárnách Valtického zámku. Pod taktovkou Marka Ivanoviče, dirigenta Janáčkovy filharmonie Ostrava, zazněly operní skladby Petra Iliče Čajkovského, France Lehára, ale i Dory Pijačevič, která provázela svými skladbami právě celý letošní festival. Jaké to je vést takový velký ensemble? No, vždycky je to samozřejmě výzva, vždycky je to náročný, ale patří to k mému povolání. Jak se vám hrálo, nebo spíš jak se vám dirigovalo dnes večer? Bylo to mimořádné, já jsem vyloženě nadšený z toho, co se panu Partykovi podařilo tady ve Valticích za těch 7 let vybudovat, a navzdory technickým obtížím při generálce, kdy nám vlastně prakticky celá odpadla kvůli výpadku elektrického proudu, tak myslím, že o to větší, řekl bych, o to kořeněnější o tom bylo to vlastní provedení. Byla to taková spolupráce solistů, pana Partyky jako vlastně hlavního dramaturga a trošku i nějaké moje typy. Tam samozřejmě se podepsalo to, že pan Partyka si tentokrát vzal jako téma tu balkánskou vazbu, a to se vlastně nějakým způsobem podepsalo i v té dramaturgii. Do Valtic byli pozváni umělci ze Slovinska a Srbska. Mezi nimi i velvyslanci Tanja Strniša ze Slovinska a srbský velvyslanec Berislav Vekić. How did you like this concert this evening? The concert was beautiful in this beautiful building and Valtice is very nice town. Jak se vám líbil dnešní koncert, dnešní večer? Koncert byl krásný v této krásné budově a Valtice jsou velmi hezké město, které jsem již navštívila, takže jsem se na koncert těšila. Byla jsem potěšena konkrétně tím, že slovinská sopranistka Nika Gorič zaspívala nádherně. Je mi ctí být součástí tohoto festivalu a čestně jej podporovat, takže jsem poctěna, že tu mohu být. Jak vznikla spolupráce s Jiřím Partykou? Potkali jsme se asi před 30 rokem, přišel ke mně do kanceláře v Praze a požádal slovinskou ambasádu o podporu tohoto koncertu. Pozval mě na tento finální koncert, abych se také podívala na představení Niky Gorič. Takže naše spolupráce byla velmi dobrá a já doufám, že bude pokračovat i v budoucnu. Solisty gala večeru byla okouzlující slovinská sopranistka Nika Gorič a mladý basbarintonista, rodák z blízkého Hodonína, Boris Prígl. Ten zastoupil plánovaného solistu ze Slovinska, Davida Biziče, který pro nemoc musel vystoupení v poslední chvíli odříct. Diváci ani tak nepřišli o krásný pěvecký a herecký zážitek. Oba protagonisté si od začátku získali svým projevem celé publikum. Who singing with this ensemble? How was it? Or yes, so we had a short period of rehearsals, but they were wonderful. I hear that they are not used to play so much of operatic repertoire, but they did a wonderful job. And jak se vám zpívalo tady na tom místě s tímto orchestrem? Slyšela jsem, že nejsou zvyklí hrát tak operní repertoár, ale zvládli to skvěle. Jsou velmi vřelí a zdvořilí a bylo skvělé tu s nimi být a hrát s nimi. Je to tady překrásné místo. Umíte si představit zpívat na lepší místě? Já tedy ne. Je hodně akustické, tak jsme se báli, jestli to bude příliš, ale jelikož v hledišti bylo mnoho diváků, akustika se zlepšila, takže to bylo perfektní. Já jsem si to moc užil, konečně zase nějaký koncert doma na Moravě, pravda, už jich moc není. Takže byl jsem moc rád, když mi Jiří Partyka zavolal, hele Borisi, potřebovali bychom, nebo hele spíš neřekl, to by nebylo po moravsku, ale prosím tě, potřebovali bychom záskok, já říkám OK, pošli mi program, co je potřeba, a tak jsem se na to podíval a samozřejmě něco jsem nahradil, něco jsem upravil podle sebe, každý jsme jinačí, že jo? Ale moc jsem si to užil a co víc si může umělec přát, než standing ovation ve vypradaném sále. Jak se vám zpívalo tady v tom prostoru celkově? Geniální akustika. Jako musím říct, fakt, když jsme ještě zkoušeli, tak byla taková trošku koupelnová, ale s těma lidma si to nádherně sedlo. Všechno bylo úžasné, hlavně klobouk dolů před orchestrem, přece jenom 60 hráčů za náma, museli se krotit, že jo, doprovázeli, nebyli solo, takže za mě to bylo skvělé, nic, nemám absolutně žádný výhrad. Už jste někdy spolupracoval s tímto ansámblem? Nespolupracoval nikdy, byla to moje premiéra i s panem dirigentem, tak doufám, že to nebylo naposledy. Celý festival by se neobešel bez partnerů a jejich podpory. Již 7. ročník jsou nedílnou součástí manželé Poljakovi s firmou ZFP Group. Již 7. rok jste partnery Lednicko-Valtického hudebního festivalu. Jaký byl letošní rok pro vás? Myslím si, že
A jsem o tom přesvědčena, že tento rok byl nejlepší, nejúžasnější a i vlastně po době toho covidu jsme si uvědomili, že ta svoboda není samozřejmostí a myslím si, že ta atmosféra je o to krásnější a i úroveň vystupujících a celé organizace je opravdu na vysoké úrovni. Navštívili jste spousty koncertů, který z vás byl nejkrásnější, který byste zhodnotil? Popravdě ten dnešní koncert je můj šálek čaje. Miluju duety, takové lechtivé operety a Bizet, Carmen, to je prostě vrchol. Takže jednoznačně dnešní a nicméně musím říct, včera jsme byli v divadle a houslista Jiří Vodička jako excelentní, to prostě to byla další taková bomba. Ten zahajovací koncert taky byl velice dobrý, no a zvláštní kouzlo bylo i na Pohansku, protože to bylo vlastně poprvé. Tomu jsme moc rádi, že ty prostory na Pohansku budou k dispozici pro příští ročníky. Takže všechny čtyři koncerty, ale dnešek jako jednoznačně. Když vás Jiří osloví na další spolupráci, budete pokračovat? Zcela určitě. Nepochybujem o tom a už i dneska máme další silné partnery, kteří chtějí podporovat ten Lednicko-Valtický hudební festival. Co byste popřál festivalu? Aby rok od roku ta úroveň šla vždycky o kousíček výš a nikdy nejníž. Takže ne nějakými mílovými kroky, ale každý rok, aby byl trošičku o stupínek nebo o nějakou úroveň výš. Sedmý ročník Lednicko-Valtického hudebního festivalu. 8 koncertů, 2 přednášky, 10 zajímavých míst, 4 koncerty pro školy, stovky účinkujících a tisíce návštěvníků. I tak by se dal zhodnotit tento festival s balkánským temperamentem. Jak jej ale hodnotí ředitel festivalu Jiří Partika, jak se cítí? Balkánské inspirace a já jsem rád, že prostě jsem vycházel tak trochu ze své rodiny, že se mi pozná je trochu více a poznali lidi i díla Dury Pejačevič, které jsou neznámá, které zněla po celý festival. Měli jsme tady balkánské dechovky, děti prostě v základních školách poznali rozdíl mezi balkánskou a jihomoravskou dechovkou. Takže si myslím, že ročník proběhl bez problémů a jsem za to rád. Zmínil jste už na pódiu na začátku 8. ročník, jaký bude? 8. ročník bude plný svěžesti, mladosti, temperamentu a budeme vybírat klasické umělce, takový rising star z celého světa, které nám předvedou své umění a věřím tomu, že natchnou stejně jako tento ročník. Dostaneme se dál i za hranice Lednicko-Valtického areálu? Ano, chystáme, jak jsme měli prology ve Vídni, jak v Zahradním paláci, v takto městském, tak málo se ví, že Akademie muzických umění v Praze se nachází také v Lichtenštejnském paláci. Je tam krásný sál Bohuslava Martinů a chtěli bychom právě představit umělce z této školy a svým způsobem ukázat i ty Praze, že nějaký Lednicko-Valtický hudební festival existuje. Je někdo speciální, komu byste chtěl poděkovat? Určitě. Všem partnerům děkuji rodině, že to se mnou vydržela po celý rok, protože vlastně já skončím festival, naskakujeme na druhý. Chtěl bych poděkovat celému týmu, protože vlastně bez jejich pomoci by to vůbec nemohlo fungovat.